Dámy a pánové, přijímám překrásné, úžasné ráno, doufám, že jste se nádherně vyspali, doufám, že jste odpočatí, čiči pana tobě úžasně. Za prvé lidi jsem strašně rád, že jste přišli, pro ty z vás, co mě neznají, mě jmenuje Jaroslav Noga, předtím Neusen, a já vám tady budu povídat o něčem, co se často v cosplay vyskytuje, hlavně v soutěžích, což je náš velice milovaný roleplay. Pro ty z vás, jenom abychom si vyjasnili pár věcí, já nejsem žádný herec, nemám za sebou herecká studia, nejsem žádný vítěz jakékoliv soutěže, jsem pouze jeden další otaku, další chlápek, který si občas během soutěží sedne se velkým zápisníkem a krásně si zapisuje všechno, co se na té scénce děje, protože se mu to strašně líbí. A jelikož se mi to nějakou dobu šlo, tak jsem si řekl, že udělám přednášku, která může pomáhat i vám. Jenom abyste pochopili, přednáška je dělaná spíš pro lidi, kteří by chtěli začít nějak se soutěžením. Nevím moc dobře, jak dělat přednášku, jak dělat celou svoji scénku, jak stvárnit svoji postavu. A to jsou vlastně věci, kterým se zde budeme věnovat. Ať už to je postava, zkoušení postavy, scénka a tak dále a tak dále. Vidím, že tady máme super pódium, to se bude úplně skvěle hodit. Tak, jak jsem vám říkal, tohle je úplně krátký rozbor přednášky, omlouvám se, jestli to nebylo až moc dobře vidět. Jsem čekal, že to bude trošku zosvětlený. Máme tady specifikaci roleplay, si řekneme, co to vlastně vůbec je. Typy roleplay, kde se může roleplay vyskytovat, kde ho můžeme používat, kde bychom používat neměli. Pár ukázek roleplay, na tohle si vezmu pár pomocníků, já budu figura. Vy do mě budete třeba mlátit, to bude na vás. Charakter a jeho rozbor. Až už máme všichni nějakou oblíbenou postavu a chceme ji stvárnit, tady je pár bodíků, které si pak probereme, osobnost, pohyb, jako choreografie, hlas, jak používat, vystupování a klady a zápory té postavy. Poslední bude scénka, tam si ukážeme, já vám dám pár tipů, já vám dám pár věcí, co byste si jako sami mohli hlavně rozebrat a vy mi pak řeknete, jestli to k něčemu bylo. A úplně poslední, to je tohle moc dobře nevíte, to je roleplay, pomočka, zkouška. Pokud tady mezi vama je nějaký odvážlivec nebo snad nějaký hrdina, který by se rád třeba za mnou vylezl a chvilku si se mnou zaroplejoval, tak já vám budu hrozně moc vděčný. Tak. Dobrý. Takže, všichni víme, co je cosplay. Jestli já jsem to dobře pochopil, těch pár let, co jezdím, tak to je costume, pomlčka play, když to říká cosplay. Roleplay, něco podobného, je to vlastně role, play, hrát, hraní role. Pokud jsou tady někteří z vás, kteří by to chtěli trošku odborní z Wikipedie, roleplay je účelové pozdění vaší osobnosti k tomu, aby splnila náplň role, která má být dotyčně zosobněna ve zkratce amatérské herectví. Ať už jezdíte na LARP jako já nějakou delší dobu, tak roleplay je v zásadě to, co předvádíte pro lidi a je to jiná osobnost, než to, co hrajete. Teďka jste ten skře, teďka jste ten čaroděj, teďka jste ten žebrák, do kterého každý koupí a plive mu do tváře, jo? V zásadě vy obětujete to, čím jste v reálném životě, abyste stvárnili něco, co máte normálně zahrát. Tak, druhý roleplay, tady jsem to bral spíš velice jako ze zkratky. Ať už máte roleplay na videu, jo, že prostě, když jste nějaká postava, tak vás zabírá ta kamera, tam nestojíte, jak žalud prostě máchnete toho zbraní, nebo uděláte nějaký ikonický pohyb. Video je většinou omezený akorát tím, že je nějaký scénář nebo je nějaká věc, která se prostě musí stvárnit. Tady to vlastně u toho videa není až tak strašně volný, jako třeba na LARPu nebo nějaký cosplay scénce. Jenom se vás zeptám, má tady už někdo zkušenosti s LARPama? Ježišmaj, vás je málo. S divadlem je. Jo, ten se velký zvedl ruku, já tě vidím jako. Díky. LARP v zásadě, pokud to někteří z vás neznají, je to zkratka pro Live Action Role Play. LARP je v zásadě taková, jak bych to slušně nazval, je to trávení času, kdy vlastně dojedete na nějaké místo, ať už to je hrát, nějaké pole, nebo je to se nějaké místo, kde se vlastně s dalšími účastníky věnujete tomu, abyste stvárnili postavy, které hrajete. Ať už to je různé téma, Pán prstenů, nebo třeba Naruto, nebo nějaké další vlastně světy, většinou fantasy nebo postapokalyptika, tak LARPy se přímo věnují dlouhodobému roleplay na nějakém místě. Ať už to máte postapokalyptiku, kde vedete do hry, seberou vám bágle, vás tak narovou do těch hadrů, jak vás skopnou do té hry a řeknou, tak máš 3 dny, přežij!
A nebo to jsou různé bitvy, jo, tematicky pán prstenů, kdy máte prostě 600 skřetů, tam máte 600 kondořanů, kde si rozbíl hubu někde na poli. A nebo třeba máte trošku něco prostě více emocionálního, jako třeba teďka strašně oblíbené, oblíbená prostě, myslím, že to je sibirská legie, kdy prostě jdou z bodu A do bodu B, už tam udělali nějaký lehký scénář a porci prostě fakt jsou v té strašné kose, no, v těch kabácích s těma kvérama, a mají tematicky určenou na každou scénku, kdo třeba umře, kdo je zraněný. A je to strašně krásný, když vám tam nejlepší kamarád padne k zemi, že vám tam můj bože, máme kus třeba, zavolej medika! Medik tam je někde prostě schovný v zákopech, tak si drží jen tu hlavu, aby na něho nepadaly ty expozy dělobuchů. Záleží prostě pokaždé na typu, ale po většinou, pokud chcete vyzkoušet roleplay, kde po většinou máte volnou ruku, kde po většinou hrajete něco, co vás samotný může bavit nebo zaujmout, hlavně jasná věc. Další je cosplay scénka. Cosplay scénka je velice podobná videu. Povětšinou vlastně dodržujete opět základy té postavy, kterou jste si buď to vybrali, kterou jste si zvolili, kterou chcete stvárnit a ve které zásadě dodržujete scénář, který jste sami vytvořili. Dalším případem je divadlo, ať už máte stvárnit nějaké hry, kterou znáte, Shakespeare, Oscar Wilde a všechno možné. Tohle už by, divadlo už bych spíš napsal už ne roleplayem, ale lepším, už prostě klasickým herectvím, jo? A poslední, ať už máte různé dětské hry, ať už prostě stvárňujete nějaké, nevím, sochy, hra na honě a takovýhle, nebo prostě cokoliv, co prostě ty dětské nutí k tomu, aby předváděli, že nejsou to, čím jsou, tak i tohle by se stále dalo označit jako roleplay. Tak, jaká ukázka. Máme tu pět ukázek, což znamená, že já budu potřeba pět dobrovolníků. Je tady někdo, kdo by si chtěl vyzkoušet ránu pěstí? Já už jsem to nedostal. A je potřeba někdo trošku obratnýho, prosím. To je já. To je s tím ráma. Pojď. Ženská. To je strašné. Teďka akorát teda, co vám chci přímo vysvětlit. Pojď sem. Ahoj, strašně moc, díky. Praští si, nebo budeme to bolet. Zase, co se vám teďka pokusím ukázat, je to, že když máte anime, nebo když máte reálný souboj, tak to vždycky vypadá jinak. Když dáte ránu v reálném souboji, teďka prostě power. Většinou, když máte ránu v reálném souboji, tak je úder, přijde prostě nějaký zásah, jo, a prostě buď to postav padne, nebo Hollywoodu jde, proletí tady stěnu a takhle. Ale v animečku prostě, v anime pokaždé to vidíte, jako je to dlouhý nápsah, jo, pak je to dupnutí a pak teprve ta rána nějaká. Ne, v pohodě to drží. každopádně prostě pokaždé vidíte, že ta gestikulace a první té rány je úplně jiná. Pustíš to teďka prostě jako nápsah a úder, já to odložím. Neustále je možný, jak různě můžete tu ránu pěstí provádět, jo? Jak jsem říkal, dvoulatánský nápřad, obyčejný úder, ale pokaždý vidíte, že to samotné provedení tam je úplně jiný, než normálně v reálném životě. Další máte samotnou chůzi. Ježišmarja, teďka jak na tohle vybrat pro vás správného kandidáta? Chůze, nebo ne, na tohle možná nebo to nikoho. Chůze zásadně jako samotná je, ať už představujete jakoukoliv postavu, tak každá postava má různý styl chůze. Je jasný, že rytí splní zbroji, že vyšupě, nebude chodit jako nějaká modelka úplně. Půjde si, jo, vykračovat, plát o plát, tam třeba někde a spadne mezi diváky. Jenže zároveň vy musíte přemýšlet o tom, když chcete stvárnit něco složitějšího, co není jako člověk, co se nemůže pohybovat jako člověk, jak to provedete? Musíte buď to úplně zapátrat zpátky do toho materiálu, ze kterého čerpáte, a ať už máte jakýkoliv příklad. Vemte si třeba Zaklínača trojku. Kdo zahrál Zaklínača trojku tady? Jo, vás už je víc, jiný mnoří. OK, představte si třeba, jaký máte jednotný pohyb u příšer. Je jasný, že bůl, který běhá po čtyřech nohách, tak nebude prostě jeho roleplay vypadat, takže takhle půjde po dvou a kosti to žeberu, kdo si dá.
Samotný prostě provedení toho je, že buď to děláte jako humanoidní postavu, buď to děláte nějakou zhrůdu, a ten samotný pohyb a i taková obyčejná věc jako chůze tomu musí odpovídat. Jo, co znamená, když třeba, já nevím, zkusíme toho Google, jo. Když prostě vstupuje obyčejná postava, že kdyby tomu válečník prostě vstupuje, kráčí na tu scénu a třeba bojová se začíná jako nějak prostě akci, jo, na pozadí jsou draci, tak prostě, když on vstupuje, tak jde pomaličku, se rozhlíží, otáčí se, hledá toho draka v těch oblacích, jo, ozve se dopad, uskočí a už prostě bojuje s tím drakem. Když máte například Bula, já teďka budu muset odložit vykrát, tak prostě u něho jsou můžou být ty pohyby takový prostě trávější, jo, přemýšlejte, jo, nemrtvej prostě, je divokej, tápá po mase. Pardon, já jsem na páteří cosplay zkusil trošku prásku tím palcát a švihovým zády. Každopádně vidíte prostě, že i taková obyčejná věc může být nehorázně jiná. Jo? Ne. Tak jo. Jenom taková otázka, abych náhodou někoho nenaštval nebo nevrazil. Kolik tady mám loutkařů nebo borců, co hrál League of Legends? Ach, vy špíny. Dobře. Dobrý, fajn, tak hele. Když jste seděl na Trundle, tak základně jak jeho pojí vlastně, když on šel, palce nám jim zvednutý, jim je zvednutý a pokračoval tady takhle kupředu. Jo? Ne, pohodě, nedoletí. Každopádně, když jste ho viděli při rychlejší chůzi, což bych asi tom cosplayi, no zkoušel jsem toho, moc mi to nešlo, tak používal svoji volnou ruku, aby se ještě zrychlil, protože jste viděli, že on není člověk, ale jako troll, zároveň bestie. Takže on tam zase pokračoval. Placá dole. A popředu dozadu, poskakování, dobře. Tak, to byla chůze. Yeah. Oh, bože. Kolik tady máme, prosím, cosplayů ze zbraní, s celnou zbraní, nožem, mečem a tak dále? Zvedněte, prosím vás, svou zbraň. Nůžky, QR, plazmatický QR, kosa, spartianský samopál. To dám je opasit. Ježišmarja, co je tohle? Svatý magický rukou, můj bože, to bude zranění. Dobrá, chvále, já to zkusíme teda. Jakékoliv zranění můžete stvárnit jiným způsobem. Jak už jste viděli, rána pěstí, jo? Občas anime, prostě, když to vidíte, tak postava dostane ránu. A to je rána, která vypadá, jak už to padá kladivo prostě. A my jsme tam už dal. Tak to vyšlo. Takhle doplňuje ty zuby prostě tak. Samotný postřel v anime, dejme tomu, já nevím, s celnou zbraní, obyčejné revolver, tak povětšinou prostě pomineme-li, že postava v anime dokáže ustát třeba i tři zásady, takovou rodinu v břichu, jo, prostě pořád se vykračuje a desí. Tak samotné zranění postřelení může být různé. Dejme tomu, máte scénku, kde vaše postava prostě jako bojuje, teďka jako už začíná vyhrávat, už to vypadá nadějně, a nebo se tuš, jo, dostane zásad. A samozřejmě pokud jste nějaký zásah, tak musí na vás vidět, že jste ten zásah dostali. Jo, dejme tomu, postřelení nohy, tak když jste to dali, uděláte. Tak to vypadá úplně jinak, když prostě se ozve výstřel, ta noha se už kubne a pak už teprve padáte k té zemi. Jo? Je taková maličkost, taková drobnost prostě, ale kdybych já sám se ohodnotil roleplay, tak na tohle si dám bacha. Dejme tomu třeba sečná rána, bodná rána, zase zbraň do vás vstupuje, je tam nějaký tlak, co už kubnete a hrajete dál. Jo? A to už musíte brát. Fajn, teďka jsem zraněný, mám tady rozseknutou hru, teče mi krev, tak už se musím pohybovat jinak, když jsme. Cení si z toho, jo? Tak, tohle jenom zraním, můžete zároveň zkoušet i třeba tak. Tak jako jsou ty draky, tak třeba přelívá se přes vás bohem. Jo? To povětšinou postava v anime se jako takhle zakryje, jako by to k něčemu bylo prostě. Takový ty plameny prostě o teplotě 30 stupňů pořád se přelívá přes to tělo. A jenom jde, už vstupuje,
padne na koleno, voda se stupuje a teďka akorát se opráží od toho kuře. Pojď znova, znova. OK, fejtiláci, jak chcete. Tak, další je gestikulace. A tohle by bylo dobrý. Mám tady nějakou čaroděje, prosím? Nebo někoho, kdo rád hraje čaroděje? Proč po nás vydáš tu ruku ty? Víš co? Fajn, tak pojď. Prosím vás, máme tady nějakou hulku nebo něco malinkýho? A víš co? Vem si tohle. Ať už máte nejrůznější gestikulace, jestli jste byli, kdo z vás všechno byl na cosplay soutěži minulý rok? Kdo to stihl? A kdo viděl záhrám aspoň? Abyste viděli, o čem mluvím. Prů, jestli se na ní vzpomíná, tak Prů jako Bellatrix dělá úplně skvělou gestikulací hůlku. Nebo nevím, jestli se vám to líbilo, mi se to hrozně líbilo. A každopádně celkově pohyb vlastně, který ona prováděla. Máchání, pohyby a takhle. Tak gestikulace tou hůlkou byly divoké a přesně tak, jako jak dle mě měly být. Gestikulace ale nemusí být s předmětem. Může to být s rukou, může to být s vlajkou, jo, může to být s čímkoliv. Ale gestikulace musí být specifická opět pro tu postavu. Co znamená, že budeme hodně kritický, jak si představit, že tohle je naše Elza. Prosím, potlesk. Dej se lajky, nebo budeš trpět smrtí. Dobrý, Elza Skáne, velice mi těší, paní Titánie, počkejte, jak budu já? Zkusíme teda úplně obyčejnou věc. Normálně, když Erza většinou stojí, tak vidíte prostě ten postoj té válečnice, jo? Je to prostě silný ženský charakter, který prostě nemá povětšinou... Jak to říct slušně? Je to sadistka, dobrá, fajn. Zůstaňme u těch gestikulací, ano? Žádný vlastní přednášející, jo? Rádi pěstí už byli. Dobrá, zkusíme obyčejnou gestikulací vlajkou, jo? Rozvážíš tu vlajku, prosím tě? Když Erza třeba pozvedá vlajku heroicky, prosím, ve jménu své gildy. Wow, tohle by docela šlo, co myslíte vy? Další věc je, když ta postava dělá gestikulaci, povolává nějaké kouzlo. Děkuju hrozně moc Erzo, to bude stačit. Ať už třeba používáte nějakou postavu jako mágové z Dragon Age, nebo děláte třeba nějaké šílené věci, jako ještě ze starých, dávných fantazáren, kouzelníci, či další jiné postavy, které třeba něco povolávají, nebo dávají nějaké gesto jako draku, pojď ke mně, nebo jiná podobná gesta. Tak pokaždé gesto musí být opět, neustále to opakuju, specifické pro tu postavu. Co znamená, je jedna věc, kterou vám musím říct, a to je k tomuhle všemu, co jsem zatím řekl, a co vás u roleplay nehorázně může omezovat, jsou dvě věci. První to může být váš vlastní kostým. Protože opravdu dělat prostě složitou sérii úderů nebo cokoliv jiného, když se nedokážete ani otočit, tak je to docela namáhavé. A druhá věc je, k tomu se dostaneme, ale je dobrý, když to zmíním už teďka, je to váš vlastní nácvik. Jo? Druhá věc, a tohle bude spojené pak se samotnou vlastně přípravou scénky, tak je představení. A představení může probíhat různými způsoby. Ať už prostě, kdo z vás viděl debut, tak jestli jste si vzpomněli na velice dobré představení vokalovitky Yu, jako jestli to teďka zkoumáme správně Seju. Seju. A je to prostě nevím. Tak samotné její vystoupení je člověk, se jako tak zakryl prostě jako tím plátnem, jo, takhle začala ta scénka a ona se tak zjevila prostě z toho plátna a začalo to její vystoupení. Představení postavy může probíhat jako různě. Buď to už na té scénce a teprve se odhalíte, nebo vstupujete, nebo si vzpomenete na mě z debutu, jak já jsem dostal dupal prostě na tu scénku, nebo jestli vzpomínáte pár let zpátky, Shirokazuryu jako Stein, vjel prostě na scénku na židli, vymlátil se ještě předtím, než tam vůbec vjel, což mimochodem bylo neplánované, ale naprosto velice dobře provedené. A samotná prostě ten charakter se v tu chvíli okamžitě stal prostě reálnější, jako uvěřitelnější. A což je hlavní myšlenka toho roleplay, vy stváníte něco, co nemusí být nutně reálné.
dělat? Já jsem to špatně. Jo, tak a tohle se tady se mi trošku přeházely obrázky. Teďka se podíváme na postavu a její rozbory, vize, plán, sběr dat, vytvoření scénky a tak dále a tak dále. Ať už to je hudba či pozadí. Po většinou samotná tady tahle příprava začíná nápadem, hledáním dat, nějakou představou a pak nácvikem. Tak, postava. Tady jde o to, já jsem sestavil takový malinký seznámek, na co prostě pokaždé, když já jsem třeba dělal nějakou postavu, a na co jsem si já sám dával pozor. První věc byla osobnost. Vy musíte vědět, jak se ta postava v různých situacích chová. Ať už to je boj, ať už to je klidná chvíle, ať už to je prostě věci, které má ráda nebo nemá ráda, ať už to je tsundere, nebo to je nějaká prostě jiný typ osobnosti nebo postavy. Je dobré vědět pro vaši samotnou prostě tvorbu, co ta postava je, kým je, kdo je. Musíte znát její záliby, dávám to další dodatečný materiál. Stejně jako věci, které má odpor, které touží a její vlastní cíle. Samotná choreografie, trošku se to nakousl teďka v těch ukázkách toho roleplay, teďka se k tomu dostaneme trošičku blíž. Když už prostě máte nějakou postavu, tak opět třeba zmíním tu Erzu, tak když máte nějaký postoj, ten postoj musí být jako ta postava, můžete se samozřejmě opět inspirovat tím, co je v tom anime. Když prostě vstoupí, ale mám pevný postoj, stojí, takhle drží tu vlajku, to je úplně jedno, ale prostě vyzařuje z ní to, že je tím, čím má být. Je Erza. Samotné pohyby, to už jsem vám říkal, vstup na scénu i to představení. Když prostě máte postavu, která vyžaduje, abyste prostě dupali, nebo abyste dělali široké kroky, protože to prostě odpovídá jim roleplay, tak je třeba to dodržet. Gestikulace rukou a gesta, to jsme už probrali. Mimika obličeje. Nevím, kdo z vás to viděl, každopádně strašně moc lidí z internetu a doteďka ještě na Facebooku se mi kvůli tomu strašně smíjí. Minulý rok, když jsem byl jako hora ze hry o trůny, tak během otázek, které mi dávala Rin, tak jsem prostě mlčel a jenom jsem mračil. Mimika obličeje může být brána jako něco podobného. Když prostě máte situaci, kdy vaše postava jako je v nějakém stresu, je v presu, nebo je vztekla, nebo se něco stane, tak to opět tohle tak musí vypadat. Když celou scénku prostě, kdy jako za vám tam explodují lidi a hoří malý děcka a takhle, já prostě budete. Tak si budete vykačovat, jaký to krásný den. Tamhle mi hoří úplný obchod. Vůbec to nezahází. Pokud to samozřejmě neodpovídáte postavy, jo, ale pro mě by to teda nevím, co bych si pod tím představoval. Znovu tak o té mimice obličeje znova. Když máte třeba, když na vás má být odhodlanost, tak to prostě musí podle toho vypadat. Když to má být smutný, tak to musí podle toho vypadat. Když chcete zacházet hodně daleko a dokážete to, já to sám nedokážu, a máte jako velice smutnou scénu, tak třeba velký plus kole, když dokážete sami na sebe vyvolat slzy třeba. Jo? Já tohle sám neumím prostě. Bojový styly. Tohle už je spíš akčně zaměřený, ale... A teďka ta hrozně těžká otázka, připravte si polty. Kdo z vás už dlouhodobě sleduje takový ty mainstreamový anime, jako je třeba Bleach, Naruto, One Piece, Fajn, ručky se zvedají dobrý, nemusím se schovat za stůl. Bojový styly přímo o čem mluvím je, když chcete stvárnit věci jako je útok, obrana techniky, tak je dobrý opět prostě se pořádně zaměřit, jak to vypadá. Když máte třeba ve One Piece, máte Zora, který prostě neustále má ty svý tři mečové techniky, tak je jasný, že prostě, když on vezme ty meče a opravdu udělá to natáhnutí, tak ho prostě dá ty meče a pak švihne, tak to musí vypadat přesně jako ta předloha. Když prostě máte zase nějaký obranný techniky, nebo máte prostě používat nějaký talisman, nějaký zbraně nebo něco takovéhohle, tak je opět dobrý prostě se inspirovat tou předlohou, která v tom je. Techniky, když chcete být hodně velcí masochisti, tak můžete zkusit třeba dělat ty jednotlivý pečetě z Naruta. Technika se proti mě bouří. Tady jaký samotér. Musím ho pak najít. Tak. Tohle je samotné choreografii. Pro ty z vás, co to neví, já sám to nedokážu úplně přesně říct. Choreografie je v zásadě jsou pohyby vašeho těla, všechno, co vlastně na té scénce a v tom herství si děláte s vlastním tělem, jo? Ať už to jsou prostě postoj, pohyb, gestikulace, všechno možné. Další je hlas.
Mám tady nahrávku z jedné velice pěkné hry, kde se mi velice líbilo, co Daber vlastně odvedl za práci. Hlas se opět může a musí se měnit podle toho, jak pokračuje vaše scénka a jak se vyvíjí váš roleplay. Jo, když prostě hrajete nějakou fakt drsnou ženštinu, jako můžete... Nemůžete znít jako vílá málka. A zase na druhou stranu, když se prostě snažíte stvárnit nějakou vážnou postavu, dejme tomu... Třeba něco jako vážného prostě lidského šlechtice nebo něco podobného, tak je jasný, že u toho nemůže chrapět dřevo vůbec prostě po prvou pitka v hospodě, jo. Intonace hlasu. Tady jde spíš o to, jak vlastně vy si hrajete zvýškem jako s hlasitostí a sílou vašeho hlasu. Hrajete nějakou bláznivou postavu, tak ve chvíli, kdy prostě jako se pozvedáte, tak řvete, když jste zase tak jako sevřeníte, tak spíš šeptáte. Tady jde opět spíš prostě o to, jak si vyhrajete s vaším vlastním hlasem, aby vlastně odpovídal tomu, co vy chcete stvárnit, jo. Když prostě hrajete s takovou postavou, tak řvete nebo prostě brčíte. Když hrajete prostě smutnou postavou, tak ho šeptáte nebo prostě máte takový lámací hlas. Když prostě opět prostě stvárnit nějakou postavu, která je klidná, chladná, nic ji nerozhází, tak prostě držet tu linku, aby vám ten hlas neutíkal. Myslím, že k hlasu to je všecko. Jenom se vás zeptám teďka k tomu, co jsem vám řekl. Máte nějaké otázky? Nebo něco, na co byste se třeba rádi zeptali, a s tím bych vám mohl poradit? Ano? Ještě jednou, prosím. Ano, já se neumím. Já bych to zkusil. Tak, pojďme dál. Tak, já jsem tady nabral pár fotek od trošku známějších cosplayerů, který já znám a na který jsem dostal tip, abych je tady ukázal. Jestli to teďka nepokazím, když to pomáháš ty věci. Jaja cosplay? Tak se jmenuje? Jaja? Jo. Tak prostě zrovna tady třeba vidíte, jak má vypadat ten postoj. Jo? Jak se to jo? Jak má rozestavit nohy, jak má prostě rozestavit celkový trup, ruce, pohled. Všechno prostě odpovídá předloze ze hry, jo? Tak, tady máte trošku něco jiného, já jenom zmínka tady k tomuhle cosplayerovi. Kdo z vás, prosím vás, už je dost odvážný na to, aby sledoval hru o trůny? Vy masochisti. Tenhle borec v zahraničí udělal jednu z nejbrutálnějších roleplay scén, co jsem viděl. Jestli si vzpomínáte o tohle Khal Drogo, tak prostě tahle postava si řekla, že bude strašně fajn, když stvární jednu z nejbrutálnějších scén ve hře o trůny, jak je tam ta scéna, kdy on tomu vlastně podřízí jenom vytrhne ten jazyk, tak scénka šla velice pěkně. Khal Drogo tam stojí, prostě vyřvává bojové pokřiky a jenom prostě přijde jako ten jeho komparzista, prostě borec jako zvedá fraky a začne se s ním hádat. Je krátká bojová sekvence, on má falešný latexový jazyk v puse, najednou prostě ho srazí na nohy a teďka mu tak zarve ty ruce do tlamy, zmáčkne tu umělou krev, vyrve mu ten jazyk, ten hodí před porodce prostě, zařve opět něco do fraky, toho borce tak skupne jenom z toho pódia a jde pryč. Tohle byla jedna z nejbrutálnějších ukázek dobrýho roleplay, co já jsem zatím viděl prostě. Bohužel prostě slyšel jsem, že byly tam nějaký problémy s jeho kostýmem, já se nevím proč, ale prostě neprošel. Každopádně roleplay se umístil na nejvyšším místě. Jo? Když prostě chcete zacházet do extrému, i takhle by ten roleplay mohl vypadat. Jo? Říkám do extrému, ne, že to má vypadat jak každý, kdo by to neuklízet, byl váš. Tady máte postoj, tady máte vlastně něco, co vy vidíte, když máte těžký kostým, těžce se na vám pohybuje, hodně vás omezuje a musíte zacházet fakt za maximální možností vás samotný i vašeho kostýmu, abyste dokázali stvárnit pohyb, postoj, jo, tady to zrovna vidíte prostě, vsteklý hvězdný mariňák, touha po boji, jo, vyzývavý postoj, takhle nějak by to mělo vypadat. Tak, teďka můžeme zacházet tomu roleplay ještě dál, jo? Bojový scény, udělat to dobře, ono to není vůbec jednoduchý, občas to potřebuje nějaký cvik, jenom prosím vás, pro ty z vás, kteří by strašně rádi dělali bojové scény, jo? Nebo třeba brali železný meč do ruk, nebo něco takového podobného, ale chtěli byste k tomu komparzistu, jenom Robert Vaška to říká neustále, já teďka to zopakuju, cvik lidi, pokaždý cvik, zkoušejte si to pomaloučku a jenom zrychlujte.
Ne, aby se stalo jako na jednom krásném arku, že Borec dostal zásah, že tím pálcátem do hlavy a musel pro něj záchranka, jo? Tady zrovna máte Mortal Kombat. Tady prostě víte, že jednotlivé sekvence jsou fajn, je to prostě ještě trošku dodělaný Photoshopem, ale opět prostě vidíte, že... Nebo řekněte vy sami, myslíte si, že to je uvěřitelný, jak oni tohle mají provedený? Jo. OK. Každopádně prostě i tohle je další dobrá ukázka roleplay, když prostě připravujete, dejme tomu, obyčejný roleplay před fotoaparátem. Jo, ukázka dubbingu. Já prosím vás požádám naše technopriesty. Tak, teď by to mělo jet, snad to... Jak to značí? Tohle, tady zase vidíte, tohle udělal jeden jediný borec pro temnotu ze hry Darkness 2, jo? Nepřepasím to zase. Prostě zrovna tady vidíte, když si fakt dáte na práci, jak moc, jak daleko až s tím hlasem můžete zajít, jo? Každý z nás má originální hlas, každý prostě známe svý meze, takže musíme vědět, co si můžeme a nemůžeme dovolit s ním. Pokud na to nemáte, pokud prostě víte, že takový hlas nedokážete udělat, sejte nějakého dabera nebo nějakého kamaráda, který víte, že vám to dokáže stvárit a nechte ať se sám vyřádí. Tak, teďka zvukový pozadí. Prosím vás, ještě další soubor mi zvukový puste. Tak, když se to udělá bojovou scénu, tak potřebujete i pozadí. Jdeme tomu, že stvárňujete bojiště, jo? Děláte postavu, která prostě zrovna je v té temné chvíli uprostřed toho pódia, jo, okolo ní bojuje a vzává prostě. Tohle máte jeden ze způsobů, jak si můžete udělat dobrý pozadí. Jenom abyste viděli, kde se tohle dá sehnat, YouTube, zřejmě. Ale jinak nachází se i normálně soukromí dabeři, kteří tady tyhle zvuky připravují. Ale takhle může vypadat normálně zvukový pozadí pro vaši bojovou scénu. Jsou tam nejrůznější zvuky, neustále se to prolíná, slyšíte ten boj, máte tam ten řev. Nějak takhle, kdybyste náhodou prostě hledali něco, co by vám mohlo tu scénku ještě doplnit, tak tohle je jedna z možností. Já děkuju, můžete to vypnout. Oh. Tady vidíte choreografii, jak může vypadat normálně na scénce. Tady máte zhruba ukázku, jak by to mohlo vypadat, jo? Říkám, není tohle přesný vzor, co musíte dodržovat, ale opět máte možnost, že když opravdu tu choreografii trošku promyslíte, tak jsou to jenom pluska pro vás. Aspoň z mýho pohledu, jak jsem říkal. Dobrý, já se tady pošlu dál. Tak. Teďka jsme probíhali choreografii a podíváme se na samotné postavy. Já jsem připravil dohromady pár charakterů, které jsem si myslel, že mají rozdílné osobnosti, které by vám mohly dát nějaký nápady, nebo možná i představu, jak dělat vlastní postavu. Tak, a hnedka probíhali mou oblíbenou. Prosím vás, co uděláte s postavou, teďka se vás vám že jste dávali pozor, co uděláte s postavou, když nemá hlas, nemá tvář, má ho zakrytou přilbou a neprojevuje se ani jinak hlasově v celý hře. Jak dokážete, aby se vyjadřovala v celé scénce? Postoj. Bojová scéna, no, prosím? Gestikulace, jak jsem už mluvil. Tam zadu ještě bazenutá ruka. Postoj. Výborně. Když máte postavu omezenou, zbrojí, vzhledem, maskou, čímkoliv, a víte, že nemůžete s tím ksichtem něco nadělat, nemůžete mluvit, protože ta postava to prostě nedělá, musíte dělat všechno, co vám zbyde.
Gestikulace, postoj, choreografie, prostě musíte použít všechno, co máte. Zrovna tohle je vyvolaný nemrtvý z Dark Souls 1. Pro ty z vás, co tuhle hru neznají, byli jste okradeni o mnoho. Tahle postava se po celou dobu projevuje jako vyvolaný nemrtvý, který shodou náhod zjistil, co vlastně vystavuje kterou nemrtvý a vyrazil prostě na výpravu i zastavit. Jo? Po celou dobu, co tuhle postavu hrajete, ona se neprojevuje hlasem, neustále pouze komunikuje s NPC, nebo spíš NPC komunikuje s ní, ale ona se sama nikdy neprojeví. Pokud byste na takovouhle postavu, nebo byste se dostali do situace, kdybyste měli takovouhle postavu a museli byste ji stvárnit, tak vám doporučuji, hledejte fanarty. Hledejte prostě fanouškovské teorie, nebo hledejte něco, co by vám mohlo dodat další nápady. A hlavně, což se vám teda já sám žádám, nevybočujte z toho světa a z toho základu, na který je ta postava dělaná. Co znamená, když prostě najednou začne mluvit, tak třeba pro mě samotný, jako pro člověka, by to bylo velice, velice prostě nevhodné. Tak, kde začít s tímhle chlápkem? Anime má pro mě strašně krásnou věc. Ono si dokáže úžasně pohrát prostě s jednou jedinou postavou. A zrovna tahle postava s Trigunem je jasnou ukázkou toho. Prosím vás, já se teďka strašně stydím. Hrozně moc, ale mohl by mi z vás někdo připomenout, jak se jmenuje? Máš šíleně dlouhý jméno, promiň, to ti neřeknu. Dobrý, fajn, tak říkám moc za pistolí, to je jedno. Každopádně tady u téhle postavy máte několik osobností, které se mezi sebou neustále střídají. Nejlepší prostě věc, kterou já můžu nazvat, je ve chvíli, kdy brýle dopadnou na místo, tak se stává vážným charakterem. Ve chvíli, kdy prostě nezakrývají oči, tak většinou taková veselá, komická postava. Kdybyste se dostali do téhle situace, kdybyste takovou postavu stvárnili, máte spoustu možností, jak to prostě můžete všechno zpracovat, jo? Ale už by to bylo střídání té osobnosti, šílené skoky nebo ta chvíle, kdyby prostě jako vaše samotná scénka nabrala úplně jiný spár, týkat z té veselé hudby, to jako ozve se cvak, jo, dobrý, ozve se cvak prostě, a vaše přednáška v tu chvíli, třeba vaše scénka v tu chvíli musí nabrat úplně rozměr, tak můžete právě se inspirovat tady tohle postavou. Kdybyste prostě dělali opravdu ten komičtější část a teďka se museli dostat do té vážnější, do té akčnější, tak opět prostě zrovna tady u téhle postavy máte akorát nasazený brýlí, jo, ten vážnější výraz. Ještě nějaká další věc. Podívejte se na tu postavu z pohledu pouze jejich gestikulací, jo. Já si vzpomínáte, překřížený prsty znamená něco jako peace and quiet, nebo něco takovýho. A další cíl je takovou prostě obvyklou věcí pro tuhle postavu bylo třeba Jason Donaldu. Jenom jestli takovýhle prostě, tam byla velice krásná scénka. Opět, jestli tenhle materiál chcete vzít a zpracovat to do své scénky a inspirovat se tady tímhle, je to možnost. Wow. Tak, teďka prosím vás, jsem se chtěl zrovna Meduzu, jsem si vybral kvůli tomu, že jsem se chtěl dostat těm gestikulacím. Kdo z vás viděl Soul Eatera, kdo ne? Tak zrovna Meduza je jasným ukazem toho, jak prostě můžete z jednoho bodu skákat do druhého, z toho do třetího a se zpátky k tomu prvnímu. Meduza během vlastně celého anime prostřídá spoustu osobností, vidíme ji v různém světle, v různé situaci a hlavně její bojové animace jsou jedny z nejkrásnějších, co jsem kdy viděl. A když máte prostě ty jednotlivé úplně takto hadí vyvolávání, ty gestikulace prostě těch jejich kouzel, tak jasná prostě věc u tohohle je, že když prostě něco takhle používá, tak vy tam vidíte ty ladný, úplně matoucí prostě pohyby, jo, kterýma prostě vyvolává ty kouzla. A tohle je opět jenom pro tuhle postavu specifická věc. Jo? Zrovna u Meduzy máte prostě ty možnosti té osobnosti, o kterých jsem se předtím bavil, jo, stejně jako předtím u našeho Dragon Guy. Tak zrovna u Meduzy prostě máte ty možnosti, že přechází z osobnosti na osobnost, přechází ze situace na situaci a má dostatek materiálu k tomu, abyste dokázali zpracovat kvalitní roleplayovou postavu. Tak. Já se omlouvám, že tady mám video, mám tady i fotku tohohle. Zná někdo z vás Undertale? Jo, dobrý, jsem v tom sám. Zrovna stejně jako Meduza, stejně jako naše postava z Trigunu, tak tohle je postava jménem Sans a jste malé pixelové postavičky, která měla asi jenom 6 gest v celé hře.
vzniklo gigantická hromada minikomiksů a dalších věcí, které se prostě dá čerpat. Sans je vlastně, pokud si zvolíte v té hře cestu jako záporáka, tak je vlastně jedním z nejsilnějších bosů, které tam vlastně vůbec jsou. A jinak vlastně mimo to, když není váš nepřítel a kdy vlastně se vás nesnaží zabít, tak je takový ten pohodový, líný, k ničemu se neměnící charakter, který prostě se neustále baví po celý den tím, že říká velice špatné žarty. Kdybyste prostě hledali zrovna nějaký základy nebo nějaký věci u této postavy, jako tak klidný prostě lesná hrbaný postoj, většinou prostě ruce v kapsách, pohodový prostě chování, vidíte prostě u něho, že ho nic nerozhází. A hlavní je, že i když prostě je v nějaký situaci, která by měla být jako vyvolala napětí, nebo prostě byste u něho měli jasně vidět nějakou emoci, která by ho nějak zasáhla, tak pořád si zachovává ten klidný prostě vzhled. Zrovna v této situaci by to bylo naprosto v pohodě, kdyby vaše postava prostě se během celé scény vůbec nezměnila a spíš byla podporována tím okolím. Tak, tohle je vlastně plánek postavy, který jsem si já zpracovával, když jsem dával dohromady horu ze Hry o trůny. Samozřejmě jaké je jméno, jaké je povolání, nebo vlastně čím ona je. Jo? Když vy sami si dáváte dohromady postavu, tak ještě před vším, před plánováním nějaké ty scénky nebo takhle, vy musíte vědět, s čím pracujete, co děláte, co dáváte dohromady. Čím je ta postava, kterou se snažíte prostě stvárnit. První prostě vyhůjste, kdo jste. Potom, jak jste oblečení, co vlastně tvoří váš charakter. Je docela dobré, jestli chcete svoji scénku něčím doplnit, jako třeba Germia včera dokázal úplně měla brutální stínu hru, tak vlastně blízké okolí z její minulosti, nebo můžete si doplnit vlastně ještě třeba nějaký vlastně dodateční třeba komparzisty, pokud si ty pravidla moc nezmění, tak si můžete doplnit ještě nějaký další amatérský lidi, co by vám tam pomohli, i schopnosti, jak už jsem se o tom bavil, techniky, prostě kouzla, magie a tak dále, i výstroj. U výstroje, prosím vás, si vždycky udělejte takovou speciální odrážku, abyste věděli, co si s tou zbrojí můžete dovolit, no, co si s tím kostýmem můžete dovolit, jo? Další jsou, pokud si chcete prostě být nějak prostě cílevědomí, tak třeba i úspěchy, neúspěchy a její cíle. Tohle jsou všechno věci, vlastně, které vám dají nápady nebo možná nebo prostě nějakou inspiraci k tomu, abyste zpracovali svoji scénku ještě lépe. Tak, já jsem si tady připravil pár rád nebo věcí, které si myslím, že jsou důležité pro různé typy scének, jenom abyste viděli, pokud to nemůžete přečíst. Máme tady scény akční, tragické, dramatické, humorné, hororové, romantické a skupinové. Tam dole velice se vám moc omlouvám, že to je tady takhle tak tmavý, já to pro příště zpátky budu to pamatovat. Každopádně, když děláte akční scénku, opět opaku Roberta Vašku, je vyžadovaný násek soubojů nebo toho, co vy předvádíte. Jo? A když máte nějakou těžkou zbroj, nebo máte nějakých pár hadrů na sebe, nebo něco takovéhohle, je dobrý si každý ten úder nacvičit, ať to prostě odpovídá té postavě. Když děláte třeba asasina a máte schovaný nůž, tak pokaždé víte, že on tak kráčí a jde, tak pokaždé jako třeba pohne tou rukou a vyjede ten nůž a pak teprve on tak bodá. Nebo když máte nějakýho rytíře, který nastupuje jak pomalu, tak tasí ten meč a prostě pak provádí nějaký ty složitý, těžký, prostě pomalý údery. Nebo třeba máte tramble, který prostě okolo sebe neustále máte jako na tou palicí. Nebo třeba máte nějakou lučišnici, prostě, která opět jako tak pomalu tasí prostě ten šíp, jo, natahuje a vystřeluje. Všechno to je opět položené prostě vaší samotnou přípravou a nácvikem. Kdybyste náhodou neviděli opět kde hledat informace nebo něco takovéhohle, mrkněte znovu na to anime, podívejte se znovu na tu hru, anebo se podívejte na DeviantArt, Tumblr, Pinterestu, na nějaký nápady od jiných lidí, kteří to zpracovali do vlastní vize. Jenom vám to pomůže. Tragické. Prosím vás, blbý tragický scénky je to, že když znudíte publikum, tak nikdo vám nevěnuje pozornost. A tam klidně může umírat váš oblíbený pes a nikoho to nebude zajímat prostě. Ať už se snažíte prostě, snažíte se získat si pozornost prostě hudbou, vaší vlastní choreografií, a nebo prostě se snažíte jako dostatečně vzít tu zápletku, proč vlastně je ta scéna tragická, tak nemůže se vám stát, že to publikum přestane zajímat. V tom případě vy ztrácíte pozornost prostě a
Neříká mi, vaše scénka se v tu chvíli stane prostě jako nepotřebnou nebo špatnou, ale ztratíte takový ten vrchol, ke kterému jste se po celou dobu budovali. Další jsou dramatické. Tady prosím vás, pokud chcete vytvořit drama, tak prostě tu pozornost musíte držet ještě více než u toho tragického. Jo, dávat dobrý důraz na scénář a hudbu je základ. Jo, samozřejmě vaše vlastní choreografie je rovněž nezanedbatelná. Pokud byste chtěli ještě prostě scénku nějak dotvořit nějakýma rekvizitama či dalšími věcmi, které by vám prostě ještě nějak pomohly, třeba já nevím, zkusíme se na ten Dark Souls, jo? Základem prostě Dark Souls je, že jsou nějaké ohniště, prostě, které se rozsvěcují. Vy můžete udělat celou scénku okolo vaší postavy a celé to vlastně můžete završit tím, že vaše postava dojde k tomu ohništi a se ho zapálí, jo? Prostě u něho padne, u něho umře, to je jedno. A vy máte po celou dobu nějaký ten předmět a vy po celou dobu vedete tu pozornost okolo, na vás a ještě na tu věc, co vlastně tam je. Kdybyste chtěli vydržet něco dramatického, tak jediné, o co bych vás chtěl požádat, je to, že dávajte si pozor, jak píšete scénář, jo? Nebo jak prostě si zvolíte tu scénku, aby se vám to nestrhlo něco, co nechcete. Další jsou prosím vás humorné. Mám to tady napsané, teďka přeskočím tu první věc, kterou jsem si to druhé. Prosím vás, když máte scénku, kde máte skoro každý druhý slovo sprostý, myslíte si, že to je správně nebo ne? Záleží na postavě, ale zároveň vlastně, když to tak berete, tak jsou jiné způsoby, jak můžete vlastně diváky zaujmout, než prostě jenom takovými sprostými slovy. Já jsem se několika lety viděl velice krásnou, velice zábavnou scénku a pro mě samotného to skončilo, když postavičky, od kterých prostě se očekávalo něco, začaly mluvit jak zedníci prostě, jo? V tu chvíli mi to prostě trošku vyvedlo z toho momentu. Zrovna tady od toho se dostanu o krok zpátky k tomu scénáři samotnému textu. Zrovna u humorných scének je dobrý, když na to pracujete s týmem lidí. Každý vám dá nějaký vlastní nápad, každý vám dá nějakou vlastní verzi a vy to můžete si to zpracovat a vybrat z toho to nejlepší. Hororové. Já se vás zeptám, já jezdím na koni 3-4 roky. Za celou dobu, co jezdíte vy, zažili jste už nějakou scénku, která by vás prostě vyděsila, nebo která by byla pro vás jako hororová, která by vám tak připadala? Viděl jsem i tvoje sprcha. Dobrá, něco bez sprchy, prosím. To bylo nestará. Když utvoříte hororovou scénku, tak vy musíte držet atmosféru mnohem stejně jako pozornost. Co znamená? Když děláte něco, co má lidi děsit, co má budovat to napětí a vy se k něčemu v té scénce máte dostávat, tak z toho nemůžete uhnout, jo? Vy prostě po celou dobu skládáte malé schodiště, abyste se k němu úplně vylezli a skočili dolů a doslova zasáhli prostě celý publikum. Ať už se snažíte vyvolat strach, znechucení, hrůzu, anebo třeba prostě jenom chcete napínat nervy toho publika k tomu, abyste prostě na konci úplně rozsekali, tak záleží to opět na tom, jak si všechno připravíte a jak jste zkušení v tom budovat tu atmosféru. Kdybyste třeba chtěli dělat, postapokalyptiku, třeba metro. Kdybyste chtěli náhodou třeba budovat nějakou atmosféru metru, tak podstatně je tohle. Světlo, jak si hrajete se světlem, jak zpracováváte hudbu a hrozně důležitá věc je, jak si zvolíte věci, co vás tom podporují. Když vás něco pronásleduje, když vám něco řve, když vám něco jde, tak je to mnohem lepší, když je to taky to lehký škrábání, jo, nebo padání, praskání dřeva, vrčení. Tohle všechno prostě akorát pro vás získává ještě dodatečné věci, ke kterým se třeba můžete upnout, jo, prostě, jo, na který můžete reagovat, na který můžete prostě nějak dodatečně ještě roleplayovat. Romantické. Prosím vás, já jsem před lety přemýšlel hrozně dlouho o tom, jak udělat dobrou romantickou scénu, aby se prostě to líbilo skoro každému. Napadly mi různý páry a takhle, ale nakonec jsem prostě zůstal u toho, aby se vytvořila nějaká všeobecná prostě verze, jak by to asi šlo udělat. Stejně jako u hororových je dobrý, když si opravdu vyberete vhodnou hudbu, aby vám tam ve chvíli jako běží ta ženská k tomu chlapovi, nebo ještě lépe on k ní, aby vám tam nezačala hrát třeba něco jako metal nebo něco takovýhohle. Pokud to opět není spojený s postavou, já bych to strašně rád viděl, prostě metalovou romantickou scénu, já bych úplně skákal prostě z toho zákulisí, kdyby se takhle viděl.
A prosím vás, snažte se dávat důkladný pozor na váš text a na to, co postavy říkají. Prosím vás, já se jenom zeptám opět u počítačů, kolik máme hodin? Máme ještě 5 minut, které já jsem docela pomalý, tak to trošku zrychlíme. A skupinové scénky, kdybyste prostě měli nějaký větší počet lidí. Teďka problém je, ten skupinové scénky nejsou zrovna dvakrát dovolený, ale kdybyste prostě měli více lidí, tak máte za prvé více možností, jak to všechno můžete zmatlat. Budete muset dát mnohem víc času do té celkové přípravy a každý musí vědět, co dělá každý. Tak dál. Tady máte pár typů scén, co já jsem prostě viděl. Jo, akční třeba Helsing, Alucard versus Alexander Anderson. Můžete si vybrat zvukový efekty třeba z toho animečka, nebo to doplnit vlastníma efektama, co najdete někde na internetu. A může a vlastně dodržujete základy toho souboje. Jo? Tragické. Kdyby se vám to náhodou nelíbilo, zvedněte ruku, zavřete vlastní nápad a já vám nechám prostor. Tragické. Final Fantasy Zekova smrt, když on tam sám, ten Zek, stojí s tím mečem a proti mu je snad 10 000 policajtů, kdyby to takhle něho pálí s 2 metrů samopalama. A on se akorát neustále zoufale nějak drží na těch nohou, aby vlastně udržel dál. Další Undertale, opět tý z vás to hráli, třeba smrt Papyruse, postavy prostě, která neustále tomu vrahovi, tomu hráčovi říká, že v něho věří, že ho neopustí, i když mu rve ten nůž prostě do hrudi a pořád se jako ho snaží nějak vrátit zpátky na tu cestu dobrá. Dramatické. Když máte drama, tak prostě ho musíte něčím zbudovat, jo? Tak dejme tomu Dragon Age. Hráte někdo Dragon Age 3? Moc ne, fajn, něco vysvětluje. Kdybyste chtěli normálně proměnit třeba změnu postavy, jo? Máte třeba nějakého rytíře, nebo máte nějakou postavu a ona vám třeba začne na pódiu mutovat, měnit se, přetvořovat, jo? Tak můžete něco podobného je odpovědět skorumpovaný templáře Černým Lyriem. Prostě templáře, který pomalu vyráží ten rudý krystal a z obyčejního válečníka to dělá stvůru. Diablo 3. Diablo versus Imperius. Teďka proč to není v bojových scénkách? Protože tady vlastně nebylo až tak moc mlácení, jako spíš atmosféra, která úplně prostě dobývala celou tu scénku. Viděli jste, pokud ne, je tam asi jenom 3-4 údery prostě, ale samotný zvukový efekt je atmosféra a to okolí, co se děje v tom okolí, tak dobývá celkový průběh celé té cutscény, jo. Je to prostě temnota zahalující to nebe, je to prostě praskání dálné brány. A další je Undertale, zase jsem sakra tady zmínil, to přeskočíme. Humorné. Kdo z vás viděl anime Bakano? Vzpomínáte si na toho krásného gentlemana, blondiáka v bílém oděvu? Ten, který dokázal, který během bojový scény začal jako poskakovat prostě a začal se tancovat a říkal, nebezpečí, danger. A teďka skočil na scénku a nějak sejmul nějakého borce, sedl si na něho a začal mu dávat pěst na to tváře, u toho si prostě a říkal, it's like making sausage, a jenom to jeho buší prostě. Zrovna jako teďka ten důvod, prostě z mýho hlada, je prostě zrovna tou procházku, jak tak začíná tím tanečkem, jo, a může to třeba skončit u nějakého toho brutálního krváku prostě. Horrory. Už jsem tady zmínil Metro, můžete jít u toho mutantu na stanici. Vy si představte, že jste akorát ten bore s tím kalašníkovem, kráčíte, takhle vám prostě hraje to světlo, a jenom slyšíte to praskání těch stěn, prostě škrábání na ty dveře, jo. Něco takového by se dalo použít. Romantické, teďka to může být trošku humorné, já jsem opět použil Bakano, Izaka a Miriu. Velice, velice prostě zábavně a velice kvalitně dělaný pár, který má nějaký základ. Neustále se třeba doplňují v kostýmech, jo, mají prostě přehnaný emocionální reakce na skoro všecko. A je to jestli už propracovaná reakce. A poslední, skupinové, a já myslím, že my se už dostáváme asi ke konci. Skupinové, prosím vás, kdybyste chtěli být opravdu velice naláhavý, tak už malinká skupinka, můžete být něco jako třeba Mortal Kombat, a nebo Zaklínač, bitva o Kaer Morhen. Jo? Pro ty z vás, co to hráli, tak asi víte, o čem se bavím, pro ty z vás, co ne. Velký útok borců v černé zbroji na pevnost zaklínačů, kteří zoufale drží prostě ten kruh proti nabíhajícím jednotkám. Jo? Kdybyste chtěli samotný provedení, tak si dejte, máte jednoho, druhého, třetího zaklínače prostě stojí zády k sobě. Můžete mít třeba 4 komparzisty v nějaký černý zbroji, který se zase nechají srazit, udělají kotrmelec, vrátí se zpátky jako úplná postava. Takhle to celé třeba může jít s doprovodem hudby a ještě s nějakými dodatečnými efektama a nárůstem vlastně toho scénáře, který se pomalu naplňuje. Tak, prosím vás, jestli si to chcete napsat, já doufám, že na to dobře vidíte. Kolik máme ještě minut, prosím?
Ještě dost. Jo, 2 minuty, 120 vteřin, jo. Tak, hudba, prosím vás, pokud hledáte nějaký dobrý sound, taky dramatický, pomalý prostě, tak HD Sound DI jsou nejlepší borci, kteří znám. Mají přes 350 soundtracků na svý stránce, všechno, co budete potřebovat. Bojový, emocionální, dramatický, všechno tam u nich najdete. Další borec, který vlastně skládá vlastní hudbu, Adrian von Ziegler, opět něco podobného jako HDI Sound, jsou to pomalé soundtracky na různá témata, fantasy, keltika, cokoliv, co byste potřebovali, dokonce dělá i steampunk. Cape Town Quality, borec, který spíš vyhledává různý soundtracky a skládá si do svého seznamu. Povětšinu, že já jsem něco potřeboval, nebo jsem někomu něco doporučoval, on byl jasná volba. A pak máte nějaký vlastní interprety, kteří skládají vlastní hudbu, a to je třeba Mando Pony, ale to je spíš případ, kdybyste hledali rock. Jo, divoký rock pro vaši scénku, který by vám to nějak doplňoval. Další jsou bráchové, Derek a Brandon Fichterovi, a oni dělají nejrůznější žánry. Viděl jsem už u nich soundtracky z Mortal Kombat, byl tam steampunk, byl tam post-apo. Už asi budeš potřeba střílet, že? Dobrý, fajn. Kolik to ještě? Dobrý, OK. Poslední věc, kde teda můžete jako hledat informace, tak je Wikipedie, oficiální stránky toho komiksu, anime, filmu nebo knihy. Pokud jste stejně líní jako já, nebo nemáte čas na čtení celé knihy Hry o trůny, abyste zjistili těch pár scén o jedné jediné postavě. A nebo další dobrá věc, kde hledat informace o komiksových postavách, tak je comicvine.com. Inspirace, lidi prostě, kteří za dobu třeba jen prostě sledoval a dělali velice dobrý roleplay a podle kterých byste se mohli inspirovat aspoň z minulého roku, jako Kurumaru, jako Geralt, Arashi, Yu, o které jsem se už zmiňoval, Alfred, jako Joker a minulý rok velice dobrý byl Tan. Za letošek, kdo jste sněli soutěž, kdo z vás ne, tak velice dobrá byla Germia, velice dobrý byl znovu i Tanak, dobrý byl i třeba Shogi, který tam dokázal se prostě v té postavě nějak držet. A samozřejmě všichni ostatní byli taky perfektní, ale tohle byli ti, u kterých jsem si já fakt jako všiml něčeho trošku special. Jestli máte vlastní názor, nechávám ho, vyberu vám ho, prosím, nezbýte mě. Tak, hledání inspirace a nápadu, už jsem vám to říkal. DeviantArt, Tumblr, Pinterest, YouTube. Do vyhrávače to dejte, vždycky ty informace najdete. Pokaždé, pokud něco potřebujete a budete aspoň chvilku hledat, ty věci tam jsou. Tak, teďka jsme se dostali zkoušce, asi to se tu nedostaneme. Tak, dámy a pánové, já vám strašně moc děkuji za vaši pozornost. Snad jste se dozvěděli aspoň něco, co vám trošku pomůže. Doufám teda, že za příští rok se ten roleplay zase někam posune, protože to bylo úplně super. A poslední věc, prosím vás lidi. Vy jste strávili dlouhý měsíce tím, abyste dali dohromady nějaký kostým. A to je týden, to je úplně jedno. Ale tu práci jste do toho dali. Tak prosím vás, vemte si aspoň 2 dny. Nebo týden k tomu, ať dořešíte i ten roleplay. Protože ten kostým si to zaslouží stejně jako vy. Rozděl vám děkuju!